No, já připomenu, kdyby někdo nevěděl, tak ty nejdůležitější milníky, to byl určitě, nebo byla kapela Progress, Futurum, a teď jich je několik momentálně, včetně Progressu zpátky. Jsem to za letem světem. Teď vlastně hraje kapela Progress, co jsme zrovna včera jsme hráli, hraje kapela Futurum, kapela T4, tam je Guma Kulhánek, Standa Kubeš, Martin Kopřeva, pak je kapela His Angels, to jsou vlastně, to hrajeme asi 12 let už skoro, k mým 50, tam se ta kapela dala hromady, tam je Míra Barabáš na trumpetu, Radek Kašpar na saxofon, Miloš Švec na kytaru, Ondra Pomajza na bubny a Filip Benešovský na basu. Filip Benešovský je ten úžasný človíček, který vlastně nejenom, že hraje z Neřeš, ale dal dohromady The Wall, Foutu Areně a povedlo se mu to. A pojďme mluvit o tobě. Pak ještě... je kapela ještě, občas hraju s B-side bandem, s kterým jsem měl krásný koncert s orchestrem v Brně v Sonu, bylo tam 10 smyčců a osmyčený sbor. A vlastně máme ten program v notách, pan Zdeněk Novák to napsal, který jim píše aranže, takže je to vlastně mobilní, že se s tím dá jezdit. No a pak ještě supergroup, že jo, s Michalem Pavlíčkem, s Kamilem Střevavkou, s Gumou Kulhánkem, Milošem Majerem. No a já teď čekám, v čem mě opravdu v té historii. Já jsem ti tak nahrál, abys třeba poznamenal ještě Stromboli. No tak Stromboli, že? Stromboli to bylo samozřejmě úžasné.